Nejlepší sportovce Rychnovska za uplynulý rok ocenila tradičně v Pelclově divadle Česká unie sportu. Celkem 13 kategorií. Ocenění dostali jednotlivci, kolektivy i zasloužilí funkcionáři. A popravdě řečeno, jestli někdo skončí první nebo třetí, ono je důležité, že se ty děti a lidi hejbou. A tak si pro cenu přišla třeba Vendulka Šichanová, nejlepší česká stolní tenistka v kategorii mladších žákyň, plavci rychnovského sportstýmu, jezdec na koloběžce Mikoláš Kacálek nebo vůbec poprvé v historii ankety jogín František Vrba z Dobrušky. No já si odvážím to, jak máme úžasné sportovce, od těch nejmenších po ty nejstarší a jak ti lidé žijí sportem. Mezi kolektivy uspěli nohejbalisté z Pekla nad Zdobnicí. Loňští mistři republiky vyhráli v sestavě Josef Čižinský, Adam Fedebauer a Ondřej Frýs. Chtěli bychom znova vyhrát to mistrovství republiky. Nejenom ty trojky, ale už i ty dvojky. Nám to uniklo o kousek, ale chtěli bychom vyhrát to celý. A jsem přesvědčen, že taková malá slavnost je velkou slavností pro každé dítě sportující, ocenění pro rodiče, trenéry, učitele a tak dále a tak dále. Je to nutnost a já z toho mám vždycky velkou radost. Co sportovec, to příběh. Za každým z nich stojí pořádný kus dřiny a poctivého tréninku. Zaujal mě příběh Lukáše Trejtnara jako šéfa kapitána fotbalového týmu lékařů, který vyhrál mistrovství světa a který tedy dělá skvělou reklamu nejen Rychnovu, nejen nemocnici, ale především České republice. Absolutním vítězem ankety nejúspěšnější sportovec Rychnovska se stal automobilový závodník Jan Kopecký. Loni vyhrál seriál mistrovství světa v kategorii WRC 2. Ze 6 závodů 5x vyhrál. Sám Honza říká, že to byl dosavadní vrchol kariéry. Tak člověka to baví. Já si myslím, že když člověk jako ví a cítí se na to dobře a má na to osobně, že mluvím sám za sebe na to že vyhraje ty závody, Tak do toho půjdu dál. Samozřejmě, že na to budu mít energii a prostředky, protože motorsport je samozřejmě o velkých penězích. Takže pokud tady to všechno bude, tak se tomu musí ještě věnovat. Ale jak dlouho to bude trvat, to nevím, to nedokážu teďka říct. V kategorii pořadatelů uspěli dobruští florbalisté, kteří každý rok organizují největší florbalový turnaj pod širým nebem v celé republice. Ocenění dostali i členové Čestického Sokola, Filip Vogel a Petr Javůrek, kteří mají za sebou cestu kolem světa žigulem. Já bych jim popřál hlavně to zdraví a aby ty jejich výkony neustále stoupaly a udržely se co nejdéle jako sportující občané. Ocenit sportovce má být především motivace. Motivace do další práce a výzva pro ostatní sportovce, že na tomto pódiu mohou za rok stát právě oni.